Vrchol sezóny je tady. Beneš nabíhá si do pozice a je to 1-0. Stárek mu pomohl, šance na druhé straně. Tacování, ale českolipský toho nedokázali zatím využít. A Dvořák. A je to 2-0. A teď obrovská šance na druhé straně, tak jak bych chtěl. A další pokus Pekárka. A teď Vašek Vavruška. Pekárek snažil se obhodit. A je to gól. Stále Kellerman. Krásný gól Daniel. Chlí protiútok, ale tam byl Křenek. Krajciger. Trčka jeho zblokovaný pokus voleje. Ale pozor, dva na jednoho. A je to gól. Třetiny. Po případě ještě ohrozit, což se teďka je před bránou. Ještě Albert Kouba, ale byl foulovaný. A další kombinace, teď musí Albert Kouba zabrat, ale Beneš, nahrávka na druhou stranu. Trčka. Cvetlují a Jirsa dostává 2 minuty. Dva hráči dostali 2 minuty za hrubost a je tady gól. Obklíčen hráči Tatranu a teď faul, ale pozor na druhé straně a je to gól. Střílec první, ale Tatran na druhé straně a je to gól. Jonák, Petr Radim Křenek, krásně na Stárka a jeho střela končí gólem. Se protlačil mezi 2 hráči a vystřelil, ale... Mlejnek krásně si odmítl protihráče. Pekárek. Krajciger. Jeho střela částečně. Štěpán Slaný musí za bránou zabojovat s Danielem Kellermanem. A máme tady gól. Ek i hned poslal naše divého, ale pozor na další akci a Jonáš a účinný. Beneš, gól. Pozor, Marek Beneš a další gól. Trčka. Radek Krajciger, trčka. Vavruška. Snažil se sám zakončit. Pekárek má trochu prostoru, udělal si kličku. A další střela. Pokus rychlo rozehrávku Tatranu. Marek Beneš a jeho gol. Asistence samozřejmě zase kdo jiný než Martin Kisugite na této bráně. Ale pozor na druhé straně, trčka, ještě se snažil a je... Obrovské šanci. Marek Beneš. A bylo to s faulem. Výborně se zbavil protihráče. A Radek Krajciger snaží zbavit svého soupeře. Povedlo se mu to. Šedivý. Pěkný gol Šedivého. Ale vystižená přihrávka. Beneš. A Jukl vyráží. Pekárek, ještě stále Pekárek, gól!